Rosna på dig dess hemsha. Hashamana frechahva. Ahva recha eshrak. Já vás srdečně vítám v Theoravayanu. A to na týden od 22.8. anebo v čase, kdy se na něj díváte, protože to samozřejmě je i nadčasový výklad. Já jsem Endry a mám tady už připravené své starší karty. Anděle hvězdného Avalonu. Karty jak nahoře, tak dole. Karty truchlení. A pomocí nich se podíváme do energie toho nadcházejícího týdne. Chodíme začít kartami jak nahoře, tak dole. A už teď, když jsem vytával karty z krabičky, tak mi chodilo vytáhnout 5 karet. První dvě dám si je tady stranou a tady hlavně zbyly 3, tak si dám taky stranou. Tak uvidíme, co tam pro nás je. První kartou je karta Anděl strážní. Princip nahoře znamení z hůry, princip dole muž čelící strachu. Ústup stranou jako syntéza a výsledek je Anděl strážný. Hned ta první karta se mnou hodně rezonuje, protože včera jsem zrovna shodou okolností vedl rozhovor o Andělu strážném s jedním člověkem, kterým jsem se náhodně začal psát přes Instagram. A svedlo nás dohromady vlastně tetování. Já mám na ruce tetování strážní anděl stojí při mně a ten druhý člověk měl vytetovanýho strážního anděla na sobě. A bylo hodně zajímavé pozorovat, jak to mám já, jak to má ten druhý člověk. A tahle ta karta mi říká něco v tom duchu, že nejde o to, že my dva jsme se potkali, jde o to, že to téma andělů strážných jakoby teď šlo víc do popředí. A zdá se, že se máme víc jako naladit na toho anděla strážného a na ty znamení, která nám mohou přijít, respektive která už tady jsou, je potřeba se jim jenom otevřít. A tak informace muž čelící strachu, to je, že se právě děje. My čelíme nějakému svému strachu. Já, vy. A ta syntéza toho, že mám nějaký znamení z hůry, to, že čelím tady do nějakému strachu, je, že mám vlastně ustoupit stranou. Možná by si člověk řekl, tak teď běž, jdi do toho, začni to řešit. Je to třeba chyták, třeba tu věc řešit nemám. Třeba mám zůstat v tichu, nebo nemám podnikat žádný kroky. Takže to je první karta. A druhá, která nám v zápětí na to jde, je karta vyšší moci. Vyšší moc, něco, co nás přesahuje, něco, čemu bychom měli důvěřovat. Přičemž vyšší moc má teď za cíl oddělit zrno od plev. To je princip nahoře. Princip dole, podíváme se na to, bych ho dobře viděl, vzájemná komunikace a plány a syntéza hledání společné cesty. Zdá se, že se má vytříbit naše cesta. Vzájemná komunikace a plány. Potřebujeme komunikovat s druhými lidmi ohledně našich plánů, pokud jsou ty druzí do těch plánů nějakým způsobem zahrnuti, nebo bychom je třeba mohli oslovit, když by na to třeba přišlo. S tím, že hledání společné cesty je to, o co tu jde. Jo? A zároveň tím, že vstupuji do procesu hledání té společné cesty, se mohou třídit mé kontakty. A karta říká, je to vlastně stejně jako v rukou vyšší moci. Jo, třeba to nebude požehnaný, to, co myslíš, že je tvým plánem. Třeba zrovna ten plán, který jedeš, je ten plevelný, který má odejít. Ale co, tak na tom nebudu stavět svůj pocit
To jsem já. Jakože, OK, nepovedlo se, odkládám, volím jinou cestu. Jako nestotožňování se může být cílem, to může být taky ten ústup stranou vlastně. Že se nestotožňuji se svým úspěchem, se svou prací, se svým cílem. Že stotožnění se s tím je vlastně také chyták. Jako další karta je tady karta péče, tedy v tuto chvíli především jde o to upřednostnit sám sebe, své tělo. Správná výživa je princip nahoře a chce se po nás, abychom se správně vyživovali. Porovnávání potřeb je princip dole. Já sám, jako ty sám, vy sami, porovnáváte svoje vlastní potřeby s potřebami druhých lidí a porovnáváte, jak oni žijou a jak vy žijete a jestli z toho, co žijou, se dá použít i ve vašem případě. A přemýšlení o dalším kroku je to, co děláte. Péče je výsledek. Takže neuvažovat o tom tak, že když nemám teď to řešení, že jsem selhal, už to, že hledám řešení, je součástí péče o sobě samém. Už přebírám odpovědnost za svoje pocity. Fyzické pocity za svoje fyzické tělo. Ano, životu. To je další karta. A přitakání životu je princip nahoře, princip dole, láska ke všem a duchovní láska jako syntéza a ano, životu je výsledek. Zdá se, že máme mnohem víc produchovnit svůj život. A častěji si klást otázku, co by teď udělala láska, když třeba řeším svoje vztahy. A možná zjistím, že je to o mnohem větší upřímnosti k sobě samému. Je to o tom přiznat se některé věci sám před sebou. I sám před sebou můžu dělat, jaký jsem velký silák. Jak to mám všechno na háku. Všechny můžu poslat za určitý hranice, že jo? Říkám to slušně. A poslední karta je karta splněného snu. Princip nahoře. Cesta do fantazie, princip dole. Cesta do fantazie. Laskavost a uzdravení je syntéza a splněný sen je výsledek. Zdá se, že ty plány vyšší moci, znamení, která nám chodí, nás mají dovést k nějakému našemu snu. Ten náš sen stojí ale za horizontem. A než my k tomu horizontu dojdeme, potřebujeme uzdravit své fyzické tělo a potřebujeme zaujmout jásavý přístup k životu, nebo jásavý. Nemusí být vždycky jásavý duchovní přístup, může to být jakože i tichá radost, anebo tam může být i určitý smutek z prožitých ztrát, ale je tam ano životu. A to ano životu mi otevře vlastně cestu k tomu splněnému snu. Protože když dám ano životu, přichází i energie uzdravení. Když tam nebude ano životu, tak jak by mohla přijít energie zdraví? Jo, to je moje takové téma, které teď hodně řeším skrz své vlastní potíže. Vezmu si karty truchlení. Taky mi chodí 5 karet. Tak, kolik jich zůstalo v ruce? První 3 dáme stranou. A ještě 2 a 2 tady jsou taky. Ok, tak to bylo jednoduchý. Ostatní stačím do krabičky. Tak, první karta. Staré já. Druhá, povinnosti. Třetí, touha po změně. Tak čtvrtá, nedělat nic. Sám tady opakuje. A pátá, nabíjet světlem. Tak,
A chodilo mi u těch karet, jako, že to je velmi jednoduché poselství. A jednak, že tam je malý chyták v tom, že se vracím k tomu, co dělávalo moje staré já, jaké povinnosti mělo staré já. A zase, mohl bych to brát jako svoje selhání, ale je tady touha po změně. Ono mě to má znovu nakopnout tomu, udělat určitou změnu. A možná jsem jenom na chvilku zaváhal. Možná na chvilinku jsem se ohlédnul přes to rameno, jako co se děje v té minulosti. A chci něco odtamtud ještě jako vzít. Možná je tam nějaká panika. Ale nemám dělat nic. A možná i to vzbuzuje ve mně paniku, že mám pořád pocit, že musím dělat něco. Že teď je ten moment, kdy musím něco udělat. Jo, že to máme tak naučený, jo. Říká se to tak, ne? Tak něco dělej. Pro svůj úspěch musíš něco udělat. A někdy to nic nedělání je skutečně lepší. A dobře, z duchovního pohledu můžu dělat to, že se budu nabíjet světlem. Když se nabíjím světlem, zvyšuji svoji vibraci. Když zvyšuji svoji vibraci, odpadají strachy, vina. A ladím se na to ano životu. Tím přitahuji z vesmíru pro sebe to důležité, to, co mě vyživí, to, co mi pomůže. A nemusím přivolávat nic konkrétního, protože třeba nevím, co je pro mě nejlepší. Ví to moje vyšší já. Ví to anděl strážný. A já můžu jenom důvěřovat tomu procesu, důvěřovat, že jsem na správné cestě, už jsem udělal nějaký kroky. Můžeme se podívat do andělu hvězdného Avalonu. Obtečteme si to asi zřejmě z Endraonu, co tam stojí. Tak. Momagáš, hojnost. Já se směju, protože včera jsem netahal jiný karty než karty hojnosti. Říkám, kde ta hojnost je tradičně. Jsem se ptal, jo, protože samozřejmě to, co první člověka napadne, když se řekne hojnost, peníze, jo. Ale přitom třeba já řeším úplně něco jiného, jo, že vlastně jako třeba zdraví. A hojnost zdraví, Nicméně Momagaháš, pojďme si ho přečíst tady z Endralonu. Kolik má číslo? Už jsem nějaký slepý, 28. Tak si tě najdeme, Momagaháši. Co tu? Možná tvůj symbol by nám mohl pomoct v něčem. Možná bychom si ho mohli namalovat na chodidla, na dlaně. Tam, kam to kde cítí. Momagaháš. Tady tě máme. Tak, Momagaháš, tohle je jeho symbol. Tak. Snaž se o otevřený vztah s lidmi, nelpi na nich. To je těžká knížka. Nevím, proč jsem chtěl vyrobit velkou, tlustou, těžkou knížku. Asi jsem chtěl být hodně vážený. Tak vážím asi 3 kila, nebo ne, kilo váží Endralon. Přes něco, přes kilo. Nelpi ani na situacích. Odstřihávej šňůrky a chovej se k druhým jako k památkám. Spojuješ se s vyššími úrovněmi duchovních světů, získáváš pro sebe hojnost. Na mě jde tíha. Tak zkusím se na to naladit. Zřejmě tu dochází k přestavbě mimo vaši vůli, mimo vaše zorné pole. Musí se také přeskládat určitá materie duchovní, když to takhle řeknu. Matrice se musí přepočítat. Tak jak pracujete sami na sobě, tak se něco mění i v těch duchovních sférách. Aby se měnila vaše realita, je třeba se od toho trochu odpoutat. Že tady máme vysvětlení toho, proč nic nedělat. A je to tady v těch kartách dvakrát, že? Ústup stranou a nic nedělat. A po třetí, aby se měnila vaše realita, je třeba se od toho trochu odpoutat. Tak, co dál tam máme? Co dál mi přijde důležitý?
A tady to, já to přečtu jenom, že mi to přijde, že to jako potvrzuje. Protože se má zřejmě něco přepočítat, Momagaháš přišel právě teď, protože to je jediný anděl, který vás nechává bez úkolu a říká, teď je to v tuto chvíli na druhých lidech, teď to není na vás. Pod jeho paprskem jste bez úkolu, nečeká na vás žádný chyták, když já jsem tady o chytácích mluvil, ale od něj žádný chyták není. Nedostáváte recept, jak z něčeho ven, protože tak, jak to je, je to v pořádku z vaší strany. To je bezvadný. Co tady píše? To je bezvadný. Spojení s anděli máte pevný. Může se vám díky tomu manifestovat něco zcela samo a je to takový dar. To je dar Momagaháše. Ale chci říct, ono totiž někdy to je velmi zvláštní. Máme pocit, že jsme udělali něco špatně asi, když ten s náma přestal mluvit. Tady tomu jsme něco zadali, jo, jako já jsem teď něco zadal řemeslníkovi a řemeslník ticho přes měsíc. A já pořád mám pocit, že já jsem udělal něco špatně, ale já jsem nic špatně neudělal. A taky vím, že nemám nic dělat, v kartách mi to furt padá. Může v nás situace, ve které jsme, jako kdyby nutit k tomu, abychom udělali něco. No tak se přece nenecháš pokrást, tak se mu ozvi, tak mu něco řekni, zavolej mu. Jo, to by byla taková reakce třeba mojí babičky nebo maminky. Jo? A já si vytáhnu kartu a vytáhnu si velekněžku a vím, že ticho. Protože tajemství, protože vyšší moc, protože se tu něco přepočítává. Co když je ve vyšším plánu právě to, aby se tohleto stalo, aby se mohlo něco jiného udít. Já musím mít důvěru v to, že tak, jak to je, je to v pořádku a že nemám do té věci vůbec zasahovat. Dokonce se můžu úplně zhroutit z toho, že nemám pro sebe řešení. Protože těch věcí, co se děje, je hodně. Tady se mi něco nepovedlo, tady jsem se s někým úplně nepohodl, tadyhle mi někdo něco udělal, tadyhle mám nějakou nejistotku ohledně financí, tady to zaskřípalo v práci, tady mi partner něco řekl, nebo tam žádný partner není. Jo, že vlastně těch věcí věmu může být hodně a já můžu mít pocit, velmi intenzivní pocit, že dělám něco špatně a že bych měl něco nic. Jsme bez úkolu, jsme bez zadání, jsme bez receptu. Teď se může něco manifestovat. To, co se manifestuje, je odměna, je to dar od Momagaháše, od vesmíru. Tak tomu jenom dejte prostor. No vydal. To jsem ani nečekal, že... Nečekal jsem to. Já si jenom na to zkusím jako... Je mi z toho trochu do pláče samozřejmě, protože i mně to přináší jistou úlevu. Ono to chvíli vypadalo, že... Budu muset zakročit. Já nemusím, to je paráda. Takže se jenom otevřu tomu božskému řešení. Jo. Uvolním se do toho. Jo. V té energii můžu pobývat. Nemusím vědět, nemusím se starat. Můžu jenom být. Můžu si dovolit být nemocný. A třeba jsem už nemocný dlouho, jako já tady už přes měsíc. Třeba můžu být nemocný 2 měsíce. A vesmír koná za mě. Možná si teď řeknete, no, se ti to povídá, musím chodit do práce, tamto. Vyšší moc. Poslouchám svého strážného anděla, naslouchám svému srdci. Jo, a třeba mi přijde, tak dneska běž do práce, buď tam pomalej, lenivej.
To není, že musím nutně jako utíct a dělat věci na schvál, jako na schvál nic nedělat. Ale tady to jenom je oproštění se od nutkavého jednání, od nutkavého rozhodování, od nutkavého zasahování. Jenom o tom, a co kdybych teď nekonal? Co kdybych teď zrovna nic neříkal? Jo? Tak jo, tak jo. Tak jo. Vrocno po ty DSM šál. Aeshar kreč ahva, ahva reč hašamanar. Thank you.